Jo, jsem gotový, to už ještě videa z The World of Tanks. Jsem s tankem P43 Ter, což znamená něco jako P43 třetí verze, pokud jsem správně informovaný. Nebo to je P43 na třetí. Protože ten tank se v podstatě táhne z týru 5 až do týru 7, když je to furt pokaží úplně jiný. Ale v zásadě podobný stroj. A musím říct, že zatím se mi tady ta verze toho to stroje líbí nejvíce. Asi už jenom proto, že je nejlépe mobilní a má asi nejlepší P ty předchozí dva tanky byly hodně, ta pětka byla strašně pomalá a ta šestka maximálka dobrá, ale akcelerace taky byla fakt špatná, vůbec mi to nesedilo, ač potenciálně dělo bylo fakt skvělý, tak taky mi úplně nesedilo. Ta je zajímavost a to jsem fakt jako nikdy nesad neviděl, že tenhle tank má stejnou alfu jako ten předchozí, 240, a má pomalejší nabíjení. Tenhle tank má menší brzkvě za minutu než ten předchozí tank, což je fakt zajímavý. A říkáte si, co? To je divný. Já jsem si říkal, že jsem to dělal na testu, že je to fakt divný. A že se Game asi spletl, nebo, ale je to tak, nechali to takhle. Ale poprvé řečeno mi to ani tolik nevadí. Poprát, kdybyste chtěli, tak můžete to dělat z předchozího tanku s tím očím za minutu používat i tady, ale... Poprvé řečeno... Ztrácíte hlavně na průbojnosti dost a... Mně se úplně nechce ztrácet hodně na průbojnosti. Tady tank má s tím a tím dělem 165 průbojnost na základní munici, a stojí na prémiové munici. Což si myslím, že na tier 7 střední tank vůbec není špatný, zvlášť ta základní munice je, je v pohodě, vzhledem že ten tank je docela mobilní, má i nějaký trošku pancíř, i když ne moc, ale určitě víc než ta 20 která je takový konkurent této tanku, tak si myslím, že ta budoucnost je v pohodě. Je to taková, která by podle mě měla být i na takové T43, a to už je trošku jiný příběh. A já osobně ne nechází moc chyb na tom tanku. Je mobilní, nějaký pancíř tam je, to dílo se mi líbí, chová se dostatečně dobře. Pokud se nepletu, jak ten tank může nám od vertikální stabilizátor, což dále přispívá k tomu dobrým chování děla. Tady jsem teda trošku nevychytal to, ten tak nemáš tak špatnou stěhu rychlost, to možná tak P43 bis by měla. Jo, tady ten souboj je taky docela zajímavý, protože on má lepší nabíjení než já a je od týrní, že takže by mě tady mohl pěkně nařezat. že se mi tady podařilo ho odrazit a se tady ještě snažil nějak jako se takhle tady nakrucovat na tom, na těch schodech. A tady to už jsem ani nevěřil, že ho zaplý trefím, že ho probiju a ještě že hodí nad průně. To bylo docela dost šťastný ho tady takhle dorazit. Teďka T25, já jsem se bál, abych netrefil, já nevím, jestli vůbec tady ty, jestli to má hit tady ty ty dráty, co tady z toho čumí, z toho železo betonu, to já fakt netuším, jo. tak jsem tady i kvůli tomu se netrefil, ale byla to samozřejmě špatná rána, ale fakt nevím, jestli, by, jestli, to je, jde trefit nebo nejde. Každopádně jsem netrefil tu 25, ale vyrážím dopředu, ještě zkusím z toho, jestli hry něco rychle získat. Jsem s něčko umřel, což je dobrý, protože mě tam přepadl s tím zásobníkem, tak to bych fakt nechtěl. To by nebylo vůbec dobrý. Tady jsem uvažoval, že bych mohl na něj nabít i hečku na, to špageto. Já vím, že ono je hodně papírový, ale je dostatečně papír na to, abych ho podbil do zadku s hečkem, to nevím. Protože tady to pr... nemá velkou průnos, 45 mm, nevím, jestli by to stačilo. Tady jsem bohužel nestihl ho znova treknout. takže že mě velice dobrou rychlost oprav. A teďka ho pěkně strčím dolů. Já tady jsem ani nemusel sjíždět, ale sjel jsem a dorazil jsem ho, překlapil mě všechny tři náboje nabitý. Což to docela divím, protože jsem, to jsem úplně nečekal, já jsem měl stačný život, takže mě to nějak moc nevadilo. A už jsem tady vyjíždím, a se snažím najít Artinu. Dorazit já hověme se tam, moje. Plácu to za pohybu, vyšlo to. Bohužel jsem měl docela smů v tom, že oni ty dvě Artiny byly hned u sebe. A jak ta... Arty na, naše pála po té M44, tak z ní jsem si asistenci dostal a ono to trefilo i toho Crusadera a z toho jsem asistenci, asistenci, nedostal, protože jsem ho nespotnul, že tak to bohužel mohlo to být trošku lepší, A jako na to, že jsem si říkal, ježíš, tady to je Paříž, to bude špatný s takovým matkem, no to vyšlo z dobře, ale nepřádecký byl fakt špatný, jo, ale tady ta mapa dobrá, není, si budeme povídat, je to fakt špatná mapa a bohužel je ve hře furt a od něj si nic moc nedělá, nesnaží se ji zlepšit, já už mi ani nevím, jak bych, jak bych se třeba dal zlepšit, aby, aniž by se kompletně ne nepředělala, těžko říci. Ale jinak, za mě ten, ten tank zatím je fakt v pohodě. Přijde mi z těch tanků, co jsem hrál, z těch je zatím jako nejlepší. Ale mějte na paměti, že já jsem nehrál ty Mightyry, nehrál jsem třeba ten T4, ten je prý hodně dobrý, takže jako nevím. Jo, ale myslím si, že ty lepší tanky spíš čekají výše. Ale ten, ten tank mi přijde v pohodě a rozhodně bych se nebal zatím ho nebudu pro s teda to si nechám spíš až na tomhle tanku někdy v budoucnu výhodově udělám tři znaky. Takže pokud se na to video líbilo, dejte like, já jsem gotový a čau.